Okay, let's go. Vítáme tě u dalšího dílu našeho podcastu o konspiračních teoriích a dnes si povíme o něčem, co si myslím, že zachytila větší část internetu. Zachytil to i Práža mimochodem, který vůbec neví, o co se jedná. Ale jedná se o takovou věc spojenou s Ryanem Garciou. A řeší to teď momentálně celý TikTok, který možná za 160 dní nebude v USA existovat, ale k tomu si všechno, ke všemu se dostaneme. Takže, kdo je Ryan Garcia? Spoustu z vás spíš, já jsem ho neznala, určitě zná. Je to vlastně bývalý mistr světa v boxu a vlastně oni teď mají mít zápas, má to být 20. dubna 2024 proti neporaženému šampionovi superlehké váhy organizace WBC Devinu Haneymu. To je pro mě ten papír, nebo to je tvoje? Jo, to je tvoje. Protože mě se nevytiskl další. A má být to teda jeden z největších zápasů roku 2024. Všichni na ní čekají, ale větší popularitu tento zápas získal právě kvůli zvláštnímu chování Ryana Garcii v posledních týdnech a měsících, kdy najednou začal mluvit o věcech, o kterých se prostě v téhle sféře vůbec nemá mluvit. Spousta z nás si myslí, že je blázen, samozřejmě, jak jinak, ale spousta z těch, kteří už se nějakým způsobem zajímají konspirační teorie, v tom slyší vlastně tu pravdu, kterou už tak nějak jako tuší, anebo dejme tomu vědí. O co se jedná. Takže. Garcia je v nějaký teda krizi psychický, jak se tvrdí. A vlastně on dřív byl hvězda, byl chválen za to, jaký je, byla to prostě dokonalá loutka tohohle z toho sportu. Ale najednou mu prostě něco cvaklo v hlavě a začal vlastně mluvit o věcech, jako jsou mimozemštění. Že vlastně někdo zabil Tupaka a že na všechno má teda mimochodem důkazy. A satanističtí nějaký rivalové, co existují mezi sebou, to ani já nevím, o co se jedná. Bohužel zneužívání a obchodování s dětmi. To jsou teda jenom některý z těch bizarních témat, o kterých Garcia v posledních týdnech mluví, ale on vlastně dělá i live streamy na tyhle témata a pořád tvrdí o tom, že má důkazy. Spousta článků tvrdí, že ty důkazy nejsou. Ale je pravda, že jeden z důkazů už vlastně ukázal na live streamu, k tomu se hned dostaneme. A než se k tomu dostaneme, tak samozřejmě můžeme vidět, jak to všechno vztahujou na Trumpa, jo, že prostě je teď před volbama a že on je vlastně za Trumpa a tak dále. Vlastně všichni se to snaží nálipkovat, ale týpek reálně mluví o tom, že cca ve 2 letech, že byl taky zneužíván, bohužel. Potom mluví právě o Bohemian Grove, jsem to teď řekla, že se špatně já. O kterých už jsme se vlastně o tom místě jsme se už bavili v nějakém z předešlých dílů. Dneska si k tomu řekneme trošilinku víc. Jo, asi jo. A hlavně o tom Bohemian Grove a že ho tam vzali a vlastně co mu ukázali, co se tam dělo. A pro mě je třeba šokující jenom to, že se o tom mluví. A hlavně takováhle tvář. A neumlčíte ho. Prostě nejde umlčet. Jakože já se třeba divím, že po tom, co řekl spoustu těch věcí, určitě se koukněte sami na TikTok, o čem všem mluví a tak dál, nebo i určitě jsou o tom články. Refresher dokonce jsem dneska zjistila, že psal o tom Bohemian Grove, jakoby, že satanistický rituály, prostitutky, orgie, blablabla, prostě elitní klub, jakoby nejvyšších z nejvyšších mužů na světě. Jsem se jako dívala, že zrovna Refresher, ale každopádně já se divím, že jeho zatím, nebo doteď neomlčeli. Což je taky další, na to je taky další várka spekulací. Proč by se to mohlo dít? Stejně jako u Andrew Tate takhle, že? Nebo u Trumpa, že je jenom jako dosazený, aby si lidi mysleli, že někdo tohle řeší. Něco zachrání. Ale nevím, jako s tím Andrew Tatem, jestli jeho táta byl u CIA nebo nebyl, nevím. Jsem se do toho ještě nepohroužila. Ale je zajímavé, že to, že i ten Andrew, jak se k tomu vyjadřil, nebo jako když se volali s tím, že
s Ryanem, tak Andrew říkal, ať si jako dává pozor. A teď mi vysvětli, proč by si někomu říkal, ať si dáváš pozor, kdyby si říkal, že je to úplná sračka? Víš co, kdyby si nevěděl, co se děje někde jako za oponou. Nikdy by mě to nenapadlo říct, hej kámo, dávej si pozor. Maximálně, co bych ti řekla, by bylo, jsi dement. Jo, a spousta z nás si taky myslí, že je to jenom promo na ten zápas. To je taky jedna z verzí. Ale ty věci, které on říká, oni tě nedonutí se kouknout na ten zápas. Proč by si dělala promo na zápas? Ani nemusí dělat promo na zápas. Je to jeden z nejsledovanějších zápasů, prostě, který vůbec bude. Proč by dělal promo toho zápasu, to je jedna věc. A druhá věc je, proč by dělal promo takový, že si o něm lidi budou myslet, že je blázen. To se nedává žádný smysl. To zase lidi vydedukovali úplný nesmysly z toho. Ale to není prostě nic, co by tě reálně mělo jako napnout na ten zápas. To je spíš něco, co tě donutí se kouknout, co je to Bohemian Grove? No jasně. No. A co s Tupakem? Jestli ho někdo reálně zavraždil, tak. Takže, o čem teda tvrdil Garcia, nebo mluvil Garcia, bylo, že teda jako 2letý byl zneužíván členem rodiny. Tvrdil, že byl unesen do Bohemian Grove, což je utajený vlastně takový tábor nebo místo v Kalifornii, v USA, že tam byl unesen elitami a donucen sledovat děti, jak jsou zneužívány, víte jak. A tvrdí, že má důkazy o tom a o dalších vlastně obchodováních s dětmi za účelem víte čeho. Tvrdil teda taky, že je Bůh, což už tak je trošku hraničí s něčím. Tvrdil, že influencer Logan Paul uctívá satana a že jeho energetický nápoj Prime obsahuje kyanid. A vyzval mimochodem jeho bratra Jakea Paula na boxerský zápas. Což už je trošku zvláštní, jako za mě třeba tohle je zvláštní, jako proč by si ho sakra vyzýval na zápas? Nedáme do prostřihu teďka toho Logana? Jo. Vám teďka hodíme do prostřihu jedno videjko, jak se k tomu vyjadřuje k téhle kauze Logan Paul. A on tam říká, že Garcia už jako mluvil o placatý planetě a podobně, takže je logický, že tohle jsou nesmysly, ale když on mu popisuje, co dělají Bohemian Grove a takhle, když se o tom jako baví, tak ta reakce, sami se na to schválně koukněte teďka, jo? Když uvidíte to, jak odpovídá Logan, tak prostě to je... Yeah, that's crazy. No, ale odpovídá prostě jakým tím stylem, no, tam jsem nikdy nebyl, vůbec nevím, o čem to mluví. Vůbec nechápu, jak se to může dít. To je šílený žmurk. Bohemian Grove exists. There's no proof that children are being sacrificed there, or that, as Ryan said, they are spreading and drinking out of them. That is what he said. Those were his exact words. He's obviously in some sort of mental breakdown. Já to tam dám. No, je to takový, je to jako zvláštní a já bych si o tom Loganovi myslela, že asi něco tuší, ale posuďte sami. Tak jo, takže on teda vyzval toho Jakea na zápas, vyřešil to, zachránil svět. Potom předpověděl, že zemětřesení zničí Los Angeles a Las Vegas 6. června. Tenhle rok? Jo. A tvrdí, že má důkaz, že mimozemšťané existují. A tvrdí, že ví, kdo zabil Tupaka. A má důkaz. Tvrdil mimochodem, že Tom Hanks a Oprah Winfrey byli napojeni na odsouzeného sexuálního delikventa Jeffreyho Epsteina. Ano. A mimochodem, k tomu Epsteinovi, jenom taková vsuvka, co jsme si říkali minule, jenom to tady chci zmínit, že je vlastně autopsie, nebo tak nějak se tomu říká, je to vlastně ohledávání těl. Tak ten jeden z nejlepších, co se tím zabývá v Americe a vlastně ohledává právě těla z těch jako vysoce postavených lidí, tak on byl právě ten, kdo zkoumal tělo Jeffreyho Epsteina a tvrdil, že to, jak máš, že jo, prostě krk a jak ho máš zlomený, jako i pro mě je to pochopitelný, a to nemusím být doktor, že on to má vlastně zlomený tady dole, ten krk, ten Epstein.
A že správně, kdyby se měl teda oběsit, tak celá ta váha tě jakoby táhne dolů a ten krk se ti zlomí tady nahoře. Takže i vlastně ten dotyčný, který evidentně doufám, že v tom není zapletený, podle jeho tvrzení asi ne, tak potvrzuje, že Epstein úplně se nazabil sám. Hashtag. Tak. Takže to jenom k tomu. Tvrdil, že Haneyho otec a trenér byl pasák. To je ten, s kterým mám jít zápas. On to úplně vystřílel na všechno. A nazval miliardáře Elona Muska antikristem. Souhlasím. A samozřejmě mnohem více. To já taky, jako já si myslím, dáme že... i do prostřeh Ilona, který má tu bundu. Mikinu. Nebo bundu. Něco takového, no. To je taky satanista, vole, jasný. Tak počkej, to si musím zapsat tady. Tak jo. Wait a minute, please. Musk. Bunda. Tak. No. Takže. Tvrdí se teda, že Garcia nenabídl žádný důkaz k svým tvrzením, což samozřejmě většinou fakt ne, jakoby. Já bych chtěla ten důkaz, že Haneyho otec a trenér byl pasák. Ale není tomu úplně tak, že by nenabídl jakýkoliv důkaz. Je tam určitě jeden a to je z těch všech tvrzení, který Garcia měl. Za chvíli se dostaneme k tomu Bohemian Grove, protože to je, si myslím, za mě jako největší věc, která se řešila. Ale ještě předtím se opřeme o téma Archy úmluvy. Je to vlastně mýtický artefakt, jeden z největších artefaktů, který by měl v historii lidstva existovat. Ale jako spekuluje se o tom, jestli existoval, neexistoval, tak dál, že jo. No. A on řekl, že má důkaz toho, že ta archa úmluvy existuje a že je ve Vatikánu uložená. Vyprávěl o tom, že vlastně byl ve Vatikánu, stejně jako každý normální prostě člověk, přišel tam, začali se kolem něj rojet davy, no a přišel k němu nějaký jako sekuriťák, asi výš postavený, a on mu řekl, že potřebuje pomoc, že potřebuje od toho davu pryč. Takže ten sekuriťák, že ho vzal prostě do nějakých zadních místností, kam normální člověk nemůže, a že se jim líbila se jim jeho osobnost, jeho charakter, takže mu začali vlastně ukazovat různé věci, jako které jsou tam vzadu v místostech. To je jedna věc. K tomu on nemá důkaz. Ale k čemu on měl důkaz, protože on v tom live streamu potom říká, že on se tak jako kouká na ty lidi a říká, hej, pojďme nějakému tomu kámošovi, který je pořád s ním, který ho zastavil mimochodem v jiném live streamu. S tím, jak chtěl mluvit o cestování časem. Tak tomu kámošovi říká, hej, pojď sem, prostě oni mi nevěří tady, jakože prostě nekecám s tou archou úmluvy. A přišel ten kamarád a říká, ne, že fakt nekecá, že my jsme byli v červnu a asi minulého roku 23, že jsme byli v Izraeli a že nějaký BB, že jim píše, že je domluvený s Netanyahu. In the Vatican. Interesting. Have I been in the Vatican? Yes, sir. Did they let me in the back room? Of course. Can you give me some validation here? Yes, because everybody thinks I'm lying here. Literally, they let me in the back room. This is what happened. This is how I was able to get into the back room, because everybody always says I'm lying. I was in the Vatican just like anybody else. People started crowding me in the Vatican. One of the security, or I guess one of the higher ups in the Vatican noticed. I said, I need some help. There's a lot of people crowding me. They let me in the back room. They liked my personality, so they start showing me everything. The robes, the jewels. All right, so here's the proof. We were in Israel in June, and Bibi, one of Bibi's boys, texted me. He said, hey, brother, good morning. I spoke with Prime Minister Bibi Netanyahu. He would like to meet Ryan. Facts right here. Y'all can screenshot it. I don't know if y'all can see it. Screenshot it. That's fact. Že Netanyahu Ryana chce vidět u sebe doma. Premiér. Takže Izraele. Takže ten jeho kamarád ukázal vlastně ty zprávy od něj přímo do toho live streamu a on říká, klidně si to můžete screenout, že prostě to tak fakt je. Jasně, otázka je, jestli je to legit nebo ne, ale každopádně tak či tak ty zprávy tam prostě byly v tom telefonu.
Což jako já bych se nedivila, kdyby Ryana Garciu chtěl někdo, potom co já jsem zjistila, co on je zač a jak je velký, tak bych se vůbec nedivila, kdyby ho někdo takhle chtěl vidět prostě z těch vysoce postavených lidí někde v nějaký zemi. Takže je tady takový jako, není to úplně důkaz té archiumluvy, ale je to důkaz toho, že se možná Garcia může dostat na některá místa a s největší pravděpodobností opravdu může dostat na místa, kam se obyčejný smrtelník prostě jen tak nedostane. Takže může vědět hodně věcí. Otázka jenom je, proč ho nechávají mluvit. Jo, třeba na tom livestreamu oni říkají, že jako říká něco, ale že to říká tak nějak jako vágně. Já si myslím, že ten problém už je v tom, že oni nemůžou takhle to odstranit každýho už. To je tolik lidí, co furt mluví, vyjadřuje se jako k tomu satanismu, k elitám a podobně, těch lidí tak strašně moc, že to nemůžeš všechno jako chápeš. To už by bylo asi hodně divný. Bylo by to přes čáru. Důležitý je, že... No hlavně má důležitý zápas před sebou. No jasný. A hlavně víš co, jako když si vemeš ty lidi, tak koho se zbaví nejčastěji, tak to jsou spíš lidi, kteří přijdou na to, že mají třeba lék na to, že jo, na rakovinu. Tak tady ty lidi to je tak vyřešeno. Jo. A on říká, že snaží se ho označit za blázna a potom, že se ho snaží umlčet práškama, jako toho Vesta. A West zase, když o tomhle tom samým mluvil jako Garcia teďkon, že se ho snaží umlčet práškama, tak se zase odkazoval na Michaela Jacksona. Takže to je taková jako řetězec vlastně umlčených lidí. Ještě jsem ti chtěl říct, já nevím, jestli bych to měl zmiňovat na podcastu, a to řeknu fakt jako obecně, ale v Česku našli lék právě na rakovinu. A jak myslíš, že to dopadlo? Testovali to na krysách, pak na lidech, úspěch a chtěli s tím do farmacie. To je tak hrozný. Chápeš, to je prostě... No jo no. Léčený pacient není dobrý pacient. Ano, to není klient. A my tomu furt věříme, furt bereme ty prášky. A ono je dokonce i jako zákonem zakázaný vynalézat léky. Obecně. Prostě jako jak v USA, že prostě nemůžeš jako léčit lidi nějakýma lékama, které nejsou potvrzený od těch mezinárodních a národních organizací. Že je mindfuck. No, takže tady to vidíte. To máte Bohemian Grove rovnou? Jo. Takže, Bohemian Grove. On o tom mluvil v souvislosti s tím, že on mluvil takhle. V tom livestreamu říká, že je mu to jedno, že už na to sere s prominutím, že prostě je mu to už úplně uprdele všecko, protože prostě viděl věci, které viděl, že ho vzali do lesa a lidi si to z nějakého důvodu spojují s tím Bohemian Grove, ale já nevím, jestli on řekl Bohemian Grove. Každopádně vzali ho do lesa a nutili ho se koukat. Myslím, že jo. Ale asi jo. Protože já jsem toho už zkoukla tolik, že já vůbec nevím. Takže vzali ho do lesa a nutili ho údajně koukat na to, jak vlastně, nebo chtěli po něm, aby udělal to samé, co mu za chvilku ukážou. A to, co mu ukázali, bylo, jak zneužili prostě dítě. A on z toho prostě mu hráblo, začal mluvit. Myslím ještě ne. I s obětí, ne? I s obětí potom, no. A... Proč by o tomhle mluvil, vymýšlel si takovouhle absolutní A hlavně on není sračka. První, kdo o tomhle mluví, chápeš? Ano. To není poprvý. Ano. A co si budeme jakože oni lidi si neuvědomou to, že tenhle svět není tak, jak si myslí růžovej. Vy, co nás sledujete, tak víte moc dobře, že to tak není, ale prostě pro lidi je těžký si vůbec něco takového představit, ale všude jsou prostě nějaký polarity. Jsou lidi, kteří jsou zase až moc náboženský, jo? Třeba dám příklad nějaký farář, který i jako fakt se snaží jako to promovat Ježíše. Vždycky máš tu druhou stránku prostě. A to je úplně to největší zlo, co ty si umíš představit. A to tak prostě je. A viděla jsem i nějakou reportáž, že oni vyjeli do té Kalifornie, do toho místa, kde je Bohemian Grove
a vlastně natáčí je kamera, že jo, přijdou ty týpci k nějaký prostě random holce, která sedí naproti kavárně, oni říkají, no kam se budeme zeptat jako na to Bohemian Grove, jako jestli se tam něco děje, neděje a tak, k místním. A oni, no pojďme do kavárny. Tak přišli k té kavárně, naproti nebo prostě před tou kavárnou sedí nějaká holka a oni se jí ptají, no tak jako by chceme se zeptat na Bohemian Grove, jestli o tom něco nevíte, děje se tady něco a tak dál. A ona úplně na ní je úplně totálně vidět, že to pozná i neskušený, si myslím, člověk, stejně jako na Loganovi. Ale na ní je totálně vidět, že o tom nechce mluvit. Je prostě ona úplně jako fakt, jakože není to tak, že ale fakt, že mě se neptejte. Takže možná i ty místní jako něco vědí, ale nechtějí o tom mluvit, protože by je tam odvlekli taky. Bohemian Grove, co to vlastně je? Že spousta z nás už to ví, ale určitě jsou tady mezi náma ti, kteří to neví a někteří se to dozvídají až díky vlastně Ryanovi. Co to vlastně je? Bohemian Grove je takový teda místo, jak už jsem říkala, v Kalifornii. Je to takový les schovaný prostě, nebo takhle, místo schovaný v lese, kde jsou takový podivný jako sochy a tak dál. K tomu se hned vrátíme. Byl tam třeba Alex Jones, určitě spousta z nás ví, natočil vlastně tajný záběry toho, jak tam zrovna provádí nějaký vlastně tyhle jako rituály. Jo, a vzdávají vlastně to bohu sovy a hned si vezmeme to spojení do úvahy. Já to mám hezky sepsaný. OK. Ale jenom chci říct předtím, můžeme být pyšní na to, že existuje Bohemian Grove. My Češi. Jo. Protože svatý patron tohohle z toho vlastně místa, Bohemian Grove, je svatý Jan Nepomucký. Je to vlastně, nebo byl to skutečný katolický světec, narozený roku 1393 v Praze a podle jeho životopisného zápisu v encyklopedii Britannica teda, to takhle je, co se týče letopočtu. A údajně byl umučen českým králem Václavem IV., umučen ohněm a svržen do řeky obalený kozí kůží. Kozí kůží? Kozí kůží. Okay. V překladu je Bohemian Grove český háj. A je to vlastně teda jeden z největších vlastně eposů v moderní globální konspirační tvorbě. Jak to tady hezky napsali. Objevuje se to vlastně třeba v knize Parliament of Owls od britského fotografa Jacka Latama až po 2hodinový a více než 2hodinový infiltrační DVD pana Alexe Jonese a tak dále. Můžeme to prostě vidět vlastně všude, když se koukneme vlastně trošku víc do té králičí nory ohledně toho Bohemian Grove. A je to vlastně místo, oficiálně jakoby místo, kde se schází ty největší hlavy světa. Jenom muži, ženy tam mají zakázáno, nebo teda ano, můžou tam přisluhovat, ale po sezmění už tam nemůžou být. Takže Bůh ví, co se tam sakra děje. No jo, a všechno se to děje vlastně za takových jako určitých jako divných okolností a divných rekvizit, které tam jsou a vlastně největší z nich je právě ta socha Molocha, nebo spíš sovy a vlastně ta sova by měla reprezentovat Molocha. A ty nám vysvětli, co to je vlastně zač ten Moloch? No Moloch je, sova je symbolem Molocha, což jak už si řekla, a nebo Molecha se to ještě píše. A je to aspektem Nimroda a Bála. To jsou ty demoni, co jsme řešili u Balenciágy. A Moloch požaduje oběť dětí. Takže prostě je to uznáván, jako je to prostě Bůh, který se uctívá a uctívá se tak, že obětováváš děti. A mimochodem má se to někde jsem to upalování dětí. Kanánců pro božstvo jménem Moloch. Jo, přesně, ono ty děti, tak to bylo, oni to obětovávali to Babylonci, jakože jejich děti, Hebrejci, ty Kanánci a Féničani a Kartáginci. Tak tyhle národy, kdybych to tak nazval, tak tam už to vlastně začalo a oni obětovávali tyhle děti. A ještě jsem chtěl říct, já jsem měl jednu zajímavou schůzku prostě s týpkem, který jako je fakt velký zvíře. A on dělá i nějaký věci, že prostě zná lidi jako z Bilderbergu a takhle a říkal mi právě o tom podcastu našem, tak mi říkal, že konspirace nemá rád,
ale že na tady to mi může říct na 100%, že co se týče třeba toho satanismu a těch dětí, že to je už jako veřejná informace mezi nima, že to jako, prostě je to nechutný, ale je to realita. A že bych se ale na ten podcast měl vykašlat, jestli mám rád své zdraví, protože ve chvíli, kdy budeme mít větší čísla, takže ať počítám s tím, že nás usmaží v pekle. Samozřejmě, že to všechno jenom pro účely zábavy. Jo, no, přesně jsme tak, zapomněli říct. Říkáme to jenom keci. Takhle, jako my fakt tady jenom řešíme. Jak to si úplně posrali, ne? Je to opravdu jenom pro účely toho, že prostě jakoby spekulujeme a vůbec netvrdíme, že by zatím měla být nějaká pravda. No, vůbec. Absolutně ne, absolutně ne. Bullshit, konspirace. Absolutně ne. Konspirátory blázni tady nějaký. Co se týká ještě teda Bohemian Grove, tak já se omluvám, já jsem dneska trošku vyplej a můžu za to vlastně, tenhle podcast mi morduje život, protože už začíná mordovat život. Včera jsem si šel koupit jenom jídlo a tím, že tam byl číšník a taky majitel a řešili jsme právě náš podcast, jelikož sledují, tak jsem došel domů v 1 ráno, protože mě nalili jak hovada prostě. A včera bylo pondělí, jo, takže to je hodně dobrý start prostě týdne. A doporučuju, mají tam bombový řízky a guláše, jak je to na Břežance, se jmenuje Tata, hospoda. A je to na tom, na IPáku, já to mám hned vlastně od kanclu. Já to jsem vlastně říkal neměl, už nemám tam kancelář, protože tam nikdo nikdy neuvidí. Takže tak. Ale je to boží. Jo, že nás takhle sledujou. Bylo to mega hezky včera, no. Tak, nevím, proč, ale mi se seknul telefon, že mi nejde. No, protože už tě tady hackli, že jo? Tak vydržte jsme tady řekli, že je to pro účely zábavy a je to v prdeli. Tak, pravidelní účastníci Bohemian Grove jsou známí jako Grovers a mezi nimi jsou lidé jako George Bush, Gerald Ford, Henry Kissinger, Dick Cheney, Alan Greenspan, šéf federální rezervy Jack Kemp, což byl kandidát na viceprezidenta Boba Dolea ve volbách v USA v roce 1996, Alexander Haig, bývalý ministr obrany, Kasper Weinberger a George Shultz, bývalý ministři zahraničí a dlouhý seznam nejznámějších politiků, podnikatelů, mediálních osobností, zábavních umělců na světě a podobně. Byl tam třeba i členové toho klubu byli američtí prezidenty Eisenhower, Nixon, Ronald Reagan, Jimmy Carter, George Bush a jeho syn George Bush mladší, herec Clint Eastwood, spisovatel Jack London, bankéř David Rockefeller či bývalý skvělý kulturista, herec a politik Arnold Schwarzenegger. Celkově má dnes spolek přibližně 2000 členů výhradně mužského pohlaví. Připomíná starý čas. Ještě oni tam hodně, takhle, ještě se tam řeší to, že oni se tam za prvý dodávají hodně velké zakázky. A tady je třeba příklad s tím, že tam je šéf největší stavební firmy vlastně v Americe, myslím, počkej. A já tady mám třeba, proslýchá se, že na tomto místě došlo k mnoha významným rozhodnutím. Pamatujete si na projekt Manhattan? Šlo o tajný vojenský vědecký projekt Spojených států během druhé světové války. Jehož jediným cílem bylo vytvoření atomové bomby. Zaměstnával přes 200 000 lidí, dalších 600 000 nepřímo. Přičemž většina ze zúčastněných osob netušila, že pracuje na něčem, co za nějakou dobu později srovná se zemí japonská města Hirošima a Nagasaki. Cože? Jo, že to tady mám napsané. Fakt jo? Jo. A proslýchá se, že teda ty první základy projektu Manhattan dostaly svou první podobu právě v Bohemian Grove. Mm-hmm. Ale samozřejmě to nikdo netuší a vůbec nevíme, jestli je to pravda. Není to vůbec potvrzený. Samá konspirace tady. A jinak, kdyby se chtěli přidat, tak $2500 je vstupní poplatek, zahajovací poplatek a pak roční poplatek je jenom $600. Jo, ona ta archa úmluvy měla to být truhla obsahující nejcennější židovské náboženské předměty, což by dávalo smysl, že Izrael, Netanyahu a židovský předměty, desky zákona obsahující desatero, Áronova hůl a mana. Její popis je součástí 25. kapitoly knihy Exodus. 10 přikázání, že by tam mělo být. A vůbec se spekuluje, jestli to existovalo nebo ne.
čas máme kolik? Tak. Takže 28 minut. Takže od Bohemian Grove se dostáváme k jedné věci, kterou zmínil Ryan Garcia, a to je nějaký video, který jsme údajně všichni viděli. A začíná to na J. Já jsem začala hledat, co to je za video. To je to, co jsme chtěla říct? Jo. OK, jsem zvědavý, mám napětý uši, ale povídej. Ale upozorňuji, že... já nevím, no. Dáme to na YouTube? Já nevím. Jmenuje se to, nebo takhle, týká se to Johna Podesty. John Podesta má být vlastně spojený s tou konspirací Pizzagate. Co se týče těch. No. A vlastně to video Johna Podesty, to si dáme na Hero, protože já to asi fakt jakoby nemůžu dát na ten YouTube. Ale někdo vlastně, je záběr, který byl líknutý na Twitter v roce 2017, nevím kdy přesně, to bude na Hero. Líknutý záběr, není tam vidět nikdo, je tam vlastně slyšet jenom prostě dítě, jak řve, a je tam slyšet ten vlastně jeho hlas toho Johna Podesty. John a Tony Podesta jsou politici, jsou strašně uznávaný vlastně. Jestli si pamatujete Wikileaks, když líkli maily Hillary Clintonový a právě Podesty, tak oni si tam psali o nějakých pizzách a tak dál. Nikdo nechápal, o čem se píšou, že jo? On má konexe s celým Washingtonem. On je možná ještě víc než Hillary Clintonová. Co se týče těch jako loutek. No, takže má takovýhle kamarádičky. No a ten John Podesta a Tony Podesta, mimochodem Johnovi říkají Skippy, ve Washingtonu se mu přezdívá Skippy. No a líklo se prostě video v roce 2017, kde ten hlas je strašně nápadně podobný tomu Podestovi. A řve tam prostě dítě a on na něj řve, že jak se jmenuju. A vlastně to dítě někdo v nějakým způsobem vykalkuloval, že to dítě je ve vařící vodě prostě ve sprše. Hrozně řve. Strašný je to. Je to strašný video. A vlastně on na něj řve. Já myslel právě, že ho to... Ne. On ho, nevím, co s ním dělá, ale... Já řeknu mu, jak se jmenuji. Hej. A on se ho ptá. Dej to. Já nevím, jestli to tady mám ukázat, no. Ukaž to mě a pak to ukážem na Hero. Na YouTube tohle dávám. Je to jakoby fakt, jakoby... Je to fakt jako... Potichu, to nezachytím. Je to fakt jako blbý, no. Nebo víš co? Já nejdřív ukážu to, co on má třeba u sebe v kanclu. Má tyhle ty obrazy. To je dítě? Ne, to je normálně chlap. A oni se chystají ho sníst. To je vlastně v nějakém dokumentárním filmu, kde on se objevuje. On prostě takhle dokumentární film a on se tam objevuje. No, je úplně jako to. To samé můžeme vidět potom na těch, vlastně na tom plesu, jak je Marina Abramovič a Lady Gaga. Vlastně je to pořád to samý. No. Tohle je v domě Tonyho Podesty, jeho bráchy. Oni jsou prostě mega divný, jejich umění, který mají v domě, je prostě mega divný a není to všecko. Jo, a tohle je mimochodem Alafantis, to je chlap, který vlastní tu Ping Pong Comet, tu pizzerii ve Washingtonu, kde se měly dít ty věci různý. Jo, tohle je ten Tony Podesta, tohle je u něj, já nevím, jestli teď doma nebo v kanclu. Co to sakra má bejt? To prostě nemůžeš být zdravý, aby si aby ses dobrovolně chtěl na tohle každý den koukat. Nemůžeš být prostě psychicky jakoby zdravý. Prostě ne. Je to prostě mega divný. No, potom další obrazy, který mají doma, jsou tyhle. To už jsme si ukazovali. Jo, jasně. A jenom podtrhnu jenom ty červené boty, protože k těm červeným botám se ještě jednou dostaneme. Zedníci. Jo, to byl dobrý virál, no. Ty zedníci mají ty červený boty. Asi tam krají kobercákem. Tak k tomu. Myslím, že možná to video. Jo, mám ho. No, a on se ptá teda, co je moje jméno na to dítě řve a on někdo to vykalkuloval právě a jakoby když to tam někdo napsal v titulkách, tak už to tam slyšíš, jinak bys nevěděl. Nejdřív, že John. On říká, ne, jaký je moje jiný jméno.
No, já už to potom slyším. Jaký je moje jiný jméno? A ono je Skippy. A on ne, jak mi teď budeš říkat, jaký je moje jméno. Že moje jméno je táta nebo otec prostě. No, takže jsou tam prostě různý jakoby světla, který se nápadně podobají, když máš záběr z té pizzerie, jak je tam nějaký koncert, tak jsou tam úplně ty samý světla, které jsou v tom videu. Jo, tady to jsou ty světla, tohle je to video. Vypadá to prostě nápadně podobně. A ještě někdo srovnal ten hlas, tohle je ten hlas. Víš, že to prostě je strašně podobný hlas. No, takže se spekuluje prostě o tom, že to je on. No a on, když se ho na to v interview jednom ptali, tak byl nervózní ohledně těch líknutých mailů a vlastně, když se ho ptali a kdy vás kontaktovala FBI, tak on jako nejdřív zakoktal, že prostě nevěděl, co říct a potom vlastně to vypadalo, že chtěl říct, že a potom, co se líklo tohle video, protože to bylo v roce 2017. To je hustý. Tak a to nejsme zdaleka u konce, co se týče Johna Podesty, co se týče červených bot, Tonyho Podesty, Madeleine McCann a tak dál, protože vlastně, když jsem to potom zkoumala, tak je to vlastně propojený totálně mezi sebou a vlastně, jestli jste určitě spousta z vás slyšela příběh Madeleine McCann, to byla vlastně holčička, který byly v tu dobu necelý 4 roky, když byla v roce 2007 v květnu unesena z Portugalska, nebo v Portugalsku, když byly s rodičema na dovolený, ty rodiče byli Američani, myslím. No, takže ona byla unesená, byl to vlastně takový jako jeden z největších příběhů, který vlastně se pronesl světem, co se týče unesených dětí. No, ale nečekali byste, jak moc je to spojený s Johnem Podestou, s klubem červených bot, zedníkama a tak dál. Takže na to a ještě víc se asi koukneme teda už na Hero části, protože už jsou tam právě věci, o kterých úplně nemůžeme mluvit na YouTube, o těch našich spekulacích a konspiracích a pro zábavný účely věcech. Přesně. Takže budeme se na tebe těšit tam. Začalo to Ryanem Garciou, k tomu se ještě vrátíme, protože nás čeká 8. dubna zatmění slunce. A všechno je to provázaný. Nečekali byste, ale všechno je to provázaný mezi sebou. Takže těšíme se na tebe na Hero a... Nezapomeň dát odběr a like. A jestli jsi to dokoukal do konce, tak dej želvičku do komentáře. My to máme takové naše pravidlo na Hero, tak vždycky všichni píšou želvičky. Takže jestli nejseš na Hero, tak to můžeš hodit i tady do komentu. Já ještě mi včera ten majitel té firmy, tak on říkal, i to Hero jenom 5 korun, já nechápu, proč ty lidi nechtějí podporovat. Jakože 5 korun denně. Že to jako počítal. OK. Nevím, 5 korun, asi to je 5 korun denně. No. Počkej, kolik je to? 7 eur? 0,47. Půl koruny denně. Cože? Ne, půl koruny denně. Hele, máš 7 eur, jo? 15 korun za měsíc. Krát 25. No. 7 korun krát 25. Jo, aha, měsíc. No, pardon. Jsem myslela, že za rok. Pardon. Ale jako 5 korun to je pohodička na den. Takže jestli to nechceš misnout a chceš být v naší kouzelné komunitě, tam můžete být i na Discordu, tam si pořád, teď se tak komunita ještě jako rozjela v tom stylu, že tam hodně lidi pomáhají, radí si i s různýma věcma a takhle je to fakt mega hezky, budeme i zároveň dělat event, nejspíš, radíme se prostě i v nějakých různých věcech, je to prostě fajn. Takže jestli vás prostě tyhle témata baví, tak určitě prostě těšíme se na tebe tam a věř mi, že pokud tě to aspoň trošku baví, tyhle ty spekulace, tak se máš na co těšit na tom Hero. Fakt je toho dost a naše Hero části mají fakt většinou minimálně hodinu, takže není to o 5 vteřinách na Hero. Takže vidíme se tam. Dobrý den, vítejte přátelé, nashledanou, ahoj. Dobrý den, vítáme vás v liberální demokracii. Volby jsou demokratický, hlavně v Rusku. Pojďme na to. Takže, co tady máme dál? Máme tady spoušť všeho možného, co se vlastně provází, co provází vlastně, se prostě provází mezi sebou. Tak, pojďme na to. Co jsem chtěla říct teda ještě k tomu teda Johnovi Podestovi. Teď už to můžu pustit na plný koule, bohužel. Pojďme na to. Února 2017 na Twitter dorazilo video,
který vlastně mělo znázorňovat něco, co nikdo neví, co znázorňuje, ale jak už jsem popisovala v té YouTube části, je to vlastně dítě, který strašně řve o život, ale jakože o život, jakože nemusím mít děti, abych poznala, co se děje. A je tam nějaký chlápek, který nápadně hlasem připomíná vlastně toho právě Johna Podestu, který už mimochodem s tím Tonym Podestou, s tím svým bráchou byli obviněni z několika věcí, ať už je to obtěžování, ať už jako ženských nebo dětí, nebo cokoliv, prostě vždycky se z toho vymanili, prostě oni se smějou do ksichtu, jo. Takže můžu říkat na ten Eclipse téma. Co? Že nemůžu počkat na to zatmění, to zatmění, to je fakt strašně dobrý téma. Pak se dostaneme k tomu zatmění ještě přes Ryana Garcia. Jo, dočkejte se do konce, protože to zatmění je fakt klíčový, protože vlastně původně jsme to chtěli udělat kvůli tomu, že zatmění, ale Ryan Garcia je taková newska, která vlastně na YouTube je takový jako celkem clickbait, úplně upřímně, a spousta lidí, kteří se ani nezajímají tak úplně o konspirační teorie, by na to mohli kliknout a vlastně mohlo by je to dovést k důležitým informacím i právě ohledně třeba toho zatmění.